Dobrý den, Tomáš Jirkovský, Remax. Hezké počasí nám stále trvá, tak ty natáčím jako život. Dneska vás zdravím z Zátiší, ve vtihlové bytovce za mnou nabízím k pronájmu byt 3+1. Ten je v původním, ale zachovalém stavu, máme nově vyštukováno, vymalováno a je to klasický příklad levného bytu na dobrém místě. Pojďme se na to podívat. Zdoláme schody do 3. patra a přes dveře, které bych chtěli namazat, se dostaneme do dlouhé štíhlé chodbičky, již vévodí nový plynový kotel, který je tady asi týden. Sociální zařízení rozhodně nezapře éru zrodu v době reálného socialismu, takže tady máme toaletu. No a hned vedle koupelnu, ovšem s natřeným radiátorem, vyštukováno, vymalováno. Kuchyňka není velká, ale linka, stůl, dvě židle, co sem vejdou. A je tady navíc krásný výhled na město. Další pokoj by mohl být dětský nebo ložnice, to už záleží na vás. Mně se tady líbí ta korková podlaha. Stejnou najdeme i v obývacím pokoji, který je, jako obvykle, největší místností v bytě. Nábytek, který tady je, může zůstat, ale nemusí. Poslední místnost je velikostně někde uprostřed, mezi tím, co jsme viděli, ale zase je tady balkon. Z něj je hezký výhled do zeleně i na okolní domy. Viděli jsme takový byt pronájmu 3+1, který je výhled volný. Dopravu do města zajišťuje autobus MHD, instituce jako škola, školka, obchod, supermarket, jsou tady do většiny věšky. Kdo z vás potřebuje rychlý